Takže, čus. Zdravím všichni špageťáky a špageťačky a všichni partnery, tady jsem na talíři. No, nicméně asi jste si všimli, že jsme někde jinde, než jsme skončili posledně. To protože jsem za kamerou udělal nějaký úkoly. Snížil jsem si to na nízkou. A rozhodl jsem se, že prostě udělám nějaký úkoly a vidíme. Tak a já bych odsud rychle odešel, protože tady je vidět skoro absolutní prd. Absolutní prd. A jinak tohle to nebudu přetáčet. OK, takhle to jsem klidně mohl přetočit. Tak co? To je hardcore. Já chci, a já mu to chci přát. Jdou na smrt, ale co? Musíme se nějak pobavit. Spějím to trochu na začíně. A dáme nám za to nějaký oreny, ten fucking duch. Počkej, budeme dát. Pevný zaklínecký meč? Uká, no to jsem mrkne, to jsem ještě neviděl. Tak co, jak to vypadá? Pevný zaklínecký meč. Ne. 18 dává. A ten můj starý dává kolik? 17. No. Já se ještě vlastně na ten nákres jsem se chtěl udělat, takže boom, tady jsme. A dává to nějaký kritický účinek krvácení plus 6%, to je dobrý. Počkej, jak se co teď dostaneme, měli bychom jít nahoru? Asi bychom měli jít nahoru. Když to je hodně temný a už bych odsud měl fakt vylíst. Tak pojďte, kujeme teďka, ty vody, ten nenávidím. Vím, že tady jsme nějak museli odejít. Tady jsme museli nějak projít, ne, tak tu asi určitě ne, tady byl tam ten přízrak, který tady už tady není, jo. Takže on už přestal strašit, jako to je dobrý příběh, jo, že už přestal strašit. Tak aspoň nebude zabíjet ostatní lidi kvůli dvou poutníkům, to se nikdo asi neudrne. To asi tady nikdo smutnit nebude. A my jdeme zase dolů, sakra, tu ztratím ještě. Víte co, já to tady, počkat, já to tady stopnu a vrátím se k vám, až to budu mít, až budu. OK, jsem zpět, vyšli jsme to, trvalo to chvilku, jen jsem se podíval na mapu a měl jsem to, jako že nečel jsem rád, že už jsem tady zpátky zase v tom otevřeném světě. A co budeme teď dělat? No, nicméně, máme pořád vlaštovku, no, ale to za chvilku odejde, ta nám moc dlouho nevydrží. Jak já jsem se tady chtěl podívat ještě, mám slovu na Nekry, na Endriagi taky. Na Nekry. No, ale já nevím, jak to spálit, mě to předtím nešlo, takže asi to nějak blbnutý. Jinak, omlouvám se minulém videu, jsem to vůbec nechápal, jak se tady může nějak rolovat nebo dělat něco, prostě když je boj, tak prostě Bčkem můžete se kotoulet, kotoulet, zase náhodný generátor v akci, a jak se zase vylezí, nebude potřeba dalších 3, teda doufám. Když já dokážu v té mapě zabloudit, tak nic, uhni! Dobrý, ne, já tady padám, dobrý. Jinak omlouvám si, že dlouho nevydržel videa, pořád se omlouvám, já vím, já vím, co si teď říkáte, přestaňte se přestaň se omlouvat a radši začni točit něco lepšího, než co točíš teď, protože to stojí za prd, co točíš, já vím. Už se stalo něco, že chlapci, tady se vychází. Ne! Jsem určitě jich pomsta, ne, tady se dáví, dobrý. Ty jsou rány, ty mi nějak neobližujou.
Kořen mandragory. Asi bych se chtěl co nejdřív dostat do města. Co to je? Ne? Jo, máme vevnitř meč. Ty vole. Čekej, vlna kent, obrané kouzlo. Rip Endriaga. Ještě někdo si tam chce utkát. To nenávidím, ty baglítečky, jestli vidíte na mapě, vidíte na té mapě? Jo, vidíte ty baglítečky, oni jsou mrtví. Jo, jsou mrtví, ale ty jejich těla ty pořád jsou, možná když je už prohledám, tak to. Kokon, aha. Počkej, není to ta smlouva na Endriagy? Počkej, tady je to smlouva na Endriagy. Kokony Endriagy, já tady všechny krávny. Krávny Endriagy. Easy. Možná se mi za chvilku nasade něco většího, než je strážce Endriark. Ale věřte mi, že je mi to prakticky jedno. A do prdele, tohle mi není jedno. Nebo to je, jo, to je easy tahleta. Už si dávám ke snídaní, prosím tě, to je tak easy. Jen to není budu půl hodiny masy, jo. A sakra, ono jich je tu víc. Do prdele, to jsme nedomysleli. Nebo ne, není? Ne, no po mě něco flusla, to mi nevadí. To mi neulíží, jo. Ty, podle mě nějaká bagla, nebo jako what the fuck? Se bagla? What the fuck, se bagla? Nevím, jestli něco beru, ale myslím, že něco ubírám. Jo, něco ji určitě ubírám. Tak tady to je tak aspoň takový zlehčení tady, abyste ji viděli. Jo, aspoň se nemusím bát, no, zabít Endriagy královny. Ale něco ji ubírám, sice hrozně málo, protože to nevázný. Můžu ji aspoň obrat? Jo, můžu, to je dobrý. Porhovodat, zárodek Endriagy, feromony Endriagy. Ty uvidíte, je to i čerstvý, že nepoznám žádný Endriaga. Zárodek Endriagy. Tady, zárodek Endriagy. Tak teď musíme najít další jejich zárodkové hnízdo. Já popravdě nevím, kde by to mělo být, já ten úkol spojím, pak se vrhneme na hlavní příběhovou linii, kolik to děláme, 8 minut, tak takový 10. A do prdele, co to kurva? Pardon. No, já budu sprostý, možná budu sprostý u zaklínače, to je jako jediný, co teda odpustit. Jak jsem se naučil pár dobrých triků, že už můžu rolovat a můžu jim dávat i pořádný perdy. Ale sakra, moc se vyhejbají, to se mi nelíbí. Kam už než teď? Ty vole, ty seš čurejno. Škoda, že na ty nekry, ty se zahrabou, to nemá cenu. Nemám na to půl hodiny. Tam někam jinam. Tak teďko už jsem rád, že vidíte všechno. Už to můžete celý vychutnat, no. Tomu dá říkat, že to vychutnáváte. A já si budu, co je vlastně ta zárodek té Endriagy. Takže já nevím, co to je prakticky, já jsem to ještě nikdy nezbíral. Trouf, a co je ten zárodek? Obsahuje fulgur. Silný. Zdraví plus 10. No a nevím, na co to použít. Falčina krev, brousek. Tak jsem se ho trochu vylepšil, když mám to kurva, ne? Ne, teď jdeme na hlavní příběhovou misi. Ne. Tak, Kairan. Ne, tak vrahové králu. Ne, tak na to ne, tak si vidím.
Kairan, otázka ceny. Nebo si dáme rovnou Kairan, dáme si rovnou Kairan. Promluv si s Cedricem. Jo, to by neměl být problém. Já vím, máme to nějaké 20 minut. Ty bogy. Jo, našli jsme to, ještě zničíme ten poslední kokon Endriargy, ty Endriargy. Ty bogy, Endriarčí bojovník, oh my god, tam mi to pěkně nasolila. No nic, zničíme jenom ty kokony jejich, ať už se o to nemusím pak starat. Asi je za to i odměna, jestli to bude nějaká tučná odměna, co se týče velkých orénoš. Se bude pořádně zarábat, tak nevidím problém, nevidím důvod, proč to nezničit, tam to zničíme, pak se vrhneme na tu hlavní příběhovou linku. Tak, ještě ten poslední, to je víc, to je jenom jeden, tam ten uletěl, což je celkem divný. Tak a když zničím poslední, tak se ta královna naštve a spawne se tu někde. Oh my god! Zase se bagla? Přijde jim to normální, dobrý. Ty vole, no tak to ať se radši bagne. Víš co, já ji radši zabagru, než aby mi takhle ubírala kráva jedna. No tohle to ještě nejsem připravený. To je blbka, jí to tady mazím do hlavy. No ale radši bych ji teda odbagoval trošku. Já potřebuji ohnivé toto. Ty vole, ofous to bylo tohleto. Počkej, ohnivé kouzlo, jo. Tak jo, dáme se ještě tu slovu na Endriagy. Ty vogy, to je naštěstí jenom ta samotný ten druh. Jak to točím celkem? Teďko to video se mi hodí tak jako, že to, ale dobrý. Tohle se mi hodí, že můžu prostě zaplnit čas, kdy stahuji od něco jiného. Ale lepší je, že můj kámoš mi teda říkal, že hlavní dobrota z tohohle videa plyne z těch komentářů, co k tomu mám. A to je právě blbý, že u minulého videa nebyly, ale tentokrát už no, prostě plním samý. Já jsem se ještě nemohl na příběhovou linku, já prostě to nemůžu. To video u toho natáčení, teda to natáčení, ten čas, to plyne hrozně pomalu. A počkejte, já se to chci schovat, aby mi už, ne. Pak, no proto. Vlci, ty mi nějak neuškodí, ty jsou neškodní, když já ani neslyším ani v tom zaklínači, myslím, že nejsou ani. No vlci tam ani nejsou, podle mě, jestli není nějaký speciální úkol, no nic. No jdeme se vrhnout u toho Ludvíka Mersa, kde je Ludvík Mers? Kde je Ludvík Mers? Když nám ten parchant někam zdrhnul. Kde je Ludvík Mers? Víte, co já na to prdím. Protože to mi zabilo, mám dobrý pocit, že jsem vysvobodil na město. Promluví se Cedricem, no. Konečně nějaký úkol, kde je šipka. Já mám rozšířenou edition. Že? Jo, my jsme takhle přistoupili z města do města, jo. Jo, Cedric je nahoře, aha, no, už je na to. Tě useknutý! No, nebude nadávat. Jsem zaklínač. Si nezasloužím. No, fakt si to nezasloužím. Jsem zaklínač, tě zakliju, čudin. Tady je Cedric. Nebo to je Cedric, to není Cedric, to je Trisansmu.
Počkej, nejdřív se mrknem na zboží. Aha, on má jenom pasti. Tak je. What the fuck? Tenhle portál se nikdy nepochopil. Ale nechali jsme tu cutscénu, což je už velký poměrně pokrok. Já jsem hrozně pošlevej. No nic, a teď půjdeme s tou Trisram smůl do doupě Kairana. No, neříkám, že se tam něco nestane, hod, no. Tak no. Nic. Jdeme tam, jinak vidíte to dobře? Ano. Cože? Nějaký problém? Chuť usekat třeba ty. Abych to dokázal, to mi, že jo. Nicméně, ty se tam prostě portne a nemusí chodit a má skvělý život a píchá se zaklínačem, takže má ještě lepší život. Když zaklínač má velkýho, to je každá, jako to je jako všech sen, jako chodit s zaklínačem. Jo, různý, teda já třeba ne, ale někdo jiný. Jak mý kámoši měli připomínky, tady je ta tajná jeskyně, to nechci. Jak mý kámoši měli připomínky, že bych mu dělat chat s jiným programem, že bych mu dělat chat s programem, ale nasrat. Fakt zatím ještě nasrat. Počkejte, to můžu teda jít, no. Se bojím, počkat, tudy musím ale jít, já nemůžu jít tam, kde ale jít. Jinak, jak jste viděli tu jeskyni, tak a divíte se, proč jsem tam nešel, to byl takový vedlejší úkol, který jsem plnil. Asi ho znáte, šlo o to, že jsme prostě měli nějaký kadidlo najít a pak se tam spěknu a tamhle vidím bandity, jestli je vidíte, tam vzadu to týpka, tamhle toho, jo, tamhle toho, a nevidíte to, hergot. Tak pojďte, pojďánkové moji. Já si dám obrané kouzlo. Tam ještě chčí je. Ahoj dá. Tak, pojď banditíku. Ještě kdyby tam chcel. Jsem dělal, já se budete kdo chcel, jo, on si řekl. Počkejte chlape, jen dochčiju a pomůžu vám. Ještě, že mám ten guinejský meč. Nechcete mi něco dát? Kus dřeva. No to je dobrý na meče. A to jak si nepotřebuju. A jeho parťáci zmizeli. Takže se brácha nestydí. Ale já nechci pro vás objíždět. Stříbrná ruda, dobrý. Jsme chtěli něco podobného. Ty vole další, nepřiháníte to už trošku. Když vidíte, že teď mlátím pomalu, to jsou větší útoky a dobrý je, že ty se štítem se tomu nedokážou vyhnout. To bylo asi to, co mě v tom prvním díle tolik zabíjel, že jsem se prostě nedokázal vyhnout, ale byla to spousta věcí, to nebyla jenom jedna věc, jo, asi nemyslete. Nemůžete mi dát někdo z vás meč, a tady je truhlice, Oreny 50, no to není úplně zarábat špatný.
To je hotový, cash, jsme těžký kešeři. Oh je, cash. No, už nepotřebuji cash. Tady je Tris, ahoj. Ty pojď se mnou, Tris. Aha, ona jde svou cestou, nebo jde tou správnou, Tady mě štvají ty seskoky. A hlavně jsem pořád musel chodit za Tris a hlavně... Oh, shit. Tady bych asi nechtěl skákat. No nic, že fakt omlouvám, že nevyscházely videa a dneska jak to natáčím, tak už vyšlo video. Já chci mít víc videí, abych byl už známější a nemusel jsem zarábat cash. Prací. Tak vidní lístek bílé myrty. Tak pojď. Jinak zítra by to mohlo být, nevím, to uvidím to ještě. Já taky Tris. Má pěknou prdelku vždycky. I tam ten Cedric nám ji ošával. Počkej, takže můžeme použít ten amulet, jo. A co nám tu dál? Co je tam to? Oh shit! Obrané kouzlo, takže si ho nahodíme. Ty vole, a tady je fakt dost utopenců. Ne! Já fakt moc neobírám. To je kvůli zaklínačskému meči. Já použiju asi ohnivé kouzlo, abych ho mohl takhle sundat. Pak se ho nevěděl dělat sám, jako v pohodě. Středu domova. Tak pojď. Tak jinak ta Tricerans mu se tam vždycky teleportne, to mě úplně to znamená, jak týká tady úplně sere na maximál. Nechal bych jí. Ne, ona se zase portne ta čůza jedna. Zarábat cash, aby nám to mohlo. Ty vole. Příště znova Tris pomůžu. Počkej, dáme si akcie. Ty vole, já to nepošlu. Ona se prostě jenom teleportuje, aby je zaměstnala, jo, takže... Ne! To je Trisávej čůdejno. Ne! Hrgo, to vůbec... Ona se ubí healy, to by bylo. Good work, Tris. Easy. Ona mě zapálila! No ne, au. No to proč bys nedělal. Ale něco jsme našli u těch poutníků. To bylo hledat mrtvoly. Jo, takže my nedostaneme žádný orany, protože neprohledáš, idiot, vypadá jako nějaký dobrý kupec. Mohl by mít cash. A tady je šlis, jo. Tak jo, asi pracuje očividně celkem dobře. Metabolism should neutralize small doses of the toxin.
potion should do the trick. I know the herb, but haven't the faintest where I might find it around here. I need to figure out how I want to fight the king. Maybe I won't need the potion. Do what you will, but don't say I didn't warn you. Sheila might be eager to get this done, but before you go see her, ask some of the locals about Oxmart. You could try Cedric. Here's the formula for the potion. I need to take care of some things. Manage without me for a while? See you. No, už to smrtník. Nevím, jestli bude tady, já myslím, že ani ne. Bych už měl smrtník. A podle mě jak to bylo? Někdo zná ten příběh z toho zaklínače, tak osmrtník měl růst na jednom vysokém místě, jestli si to pamatujete, a já dost. To je tak trapný, když vím, kde to je, musím se ještě víc zeptat. Já jdu na osmrtník, jdu najít osmrtník. Já vím, kde roste, no, se nebojte, vím, kde roste, no. Já si pamatuju, že jsem bojoval s Kairenem a tu promíku jsem ani nic nepotřeboval, ta nebyla zas tak těžká na výrobu ani. Až na ten osmrtník, který se prostě musel získat. Asi žádná náhražka v podobě merakulátů neexistuje. Tak. Co mi nejvíc dostalo, že ty banditi se tu spavnují asi 4krát, ale prostě vyvraždím, oni sem přijdou. Nejvíc mi dostává, že tady ten člověk prostě chcál, jo. Až když už byli oba dva jeho přátelé mrtví, tak bude dočůral a šel na mě. Já vím, kde je osmrtník, já to vím. Vlčí mor. Proč to třeba není vlčí mor? Bychom mohli vyhubit vlky, ale já si musím ještě musím si rozpomenout, kde to je. No, tak já vím, asi už mám vidět, jak to bude, kde je. A tady je jako hřbitov, jo, a to mi jako chcete říct, nemůžete skočit, jo. Prostě zaklínač nedokáže se skočit 2 metry, nebo to sklouznout aspoň. Proč to není Skyrim, kámo? Proč zaklínač nemá logiky Skyrimu? Jo, já vím úplně, kde je ten osmrtník, ale musím chvilku meditovat, takže se mi trochu meditovat. Tak, doba čekání a dáme si poledne. Tak, dobrý, teď vidíte trochu líp. Možná až úplně líp. Možná líp. Dobrý. Tady. Dobrý je, že někdy ty meče si vybere, ale někdy mu to prostě ten jeho počítačový mozeček nedovolí, jo. Tak, a že já teď půjdu dolů, jasně, už to chápu. Určitě tomu bude mít nějaký komentář, nebo to bude nějaký vedlejší úkol, ne? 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 Cože, utopenec? Ne, nekr. Dobrý, nekr. Tak, a jsme správně, že to bylo toho jezera. Ty lidi mi jak nevíbuje s těma nekrama, jo. Jak příští díl bude už úplně zaměřený na linky příběhový. Dobře, zaklínač. Co ten hajzl schoval? Nemůžu to hnízdo vypálit už teď? Ne.
nemám použít tu jednu past. Si pamatuju, že tu byly jedny pasti, které by se daly použít, ale kde jsou mutanky, trofé, je tady pasti. Podle mě to bude tím požárem, že ho budeme moct vypálit. Takhle? Takhle. Neškodní pásno, to si nikdo nechce. No nic. Méně musíme to vzít, já to úplně ještě nepamatuju. Tu ten vlčí mor byl vlastně uvnitř, no. Tu už natáčíme. 31 minut, no. Tak já bych si tu jeskyni nechal na potom. No, takový krátký díl, ale... No nic, musíme to prostě stínout, jak vidíte tu jeskyni, to je fakt malé, špatně, no nic, každopádně to dořeším až zítra. Jinak vy si užijte tenhle let's play, užijte si i příští, vidíte, že už mi ten ukazatel bliká. No nic, já se s vámi loučím a počkat. Já se s vámi loučím a čus.